super trendy. If you don't think there's hope for the world, why bother going on? Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na seriálovou novinku The Last of Us, kterou nejspíš budete znát už podle stejnojmenné videohry, která má dva díly. Ten první vyšel už v roce 2013 a ten druhý pak dorazil o 7 let později v roce 2020. Jelikož mám slabost pro seriály se zombie tématikou a taky nedám dopustit na kvalitní tvorbu od HBO, tak jsem se do seriálu také pustil. No a pro úplnější obrázek jsem na toto téma připravil video s 20 fakty a zajímavostmi o tomto seriálu, natočeném podle videohry. A můžu rovnou říci, že to zatím vypadá, že se konečně dočkáme povedené videoherní adaptace. Ale pojďme už na video a jednotlivá fakta. Tvůrci seriálu, po obsazení Pedro Pascala, který hraje Joela, a Billy Ramsey, která hraje zase Ellie, poprosili tyto herce, aby hru The Last of Us vůbec nehráli. Chtěli, abyste herci stvárnili tyto postavy po svém. Ukázalo se však, že herci tuto prosbu nedodrželi a hru si zahráli, tedy hlavně Pedro Pascal, který v ní byl ale podle jeho slov hodně špatný. Tvůrci seriálu nakonec toto neuposlechnutí ocenili, protože oba herci dle slov tvůrců stvárnili tyto postavy téměř dokonale. Do seriálu byli také obsazeni původní představitelé herního Joela a Ellie, a to Troy Baker společně s Ashley Johnson, kteří si tak v seriálu zahráli jiné role. Ashley Johnson stvárnila matku Ellie, o které ve hře pouze nepatrná zmínka, zatímco Troy Baker stvárnil jednoho ze členů Davidovy skupiny. Oproti videoherní předloze je časová osa seriálových událostí posunuta zhruba o 10 let dopředu. Zatímco ve videohře pandemie propukla v roce 2013 a hlavní děj se tedy odehrává v letech 2033 až 2034, tak děj seriálu je zasazen do roku 2023, tedy do roku premiéry seriálu, a vypuknutí pandemie je pak trasováno zpět do roku 2003. Natáčelo se převážně v Kanadě ve státě Alberta. Hudbu pro seriál složil stejně jako pro videoherní předlohu argentinský skladatel Gustavo Santaolalla, který stojí za motivy obou částí hry. Hudba ze hry byla nominována na videoherní cenu BAFTA. Ve hře a ve filmu se podle tvůrců nevyskytují klasičtí zombie, ale lidé, kteří jsou napadeni houbovitým parazitem. Tvůrci se inspirovali dokumentem ze stanice BBC, který popisuje, jak houba Ophiocordyceps unilateralis napadne mravence, a to konkrétně jejich mozek, a tím pádem pak ovládá celé jejich tělo. Scénárista seriálu Neil Druckmann napsal scénář také pro stejnojmenou videohru pro PlayStation, kterou je seriál inspirován. Za scénář k této hře získal několik ocenění, a to včetně prestižní ceny BAFTA Games Award v kategorii Nejlepší příběh a také Writers Guild of America Award za přínos pro videoherní psaní. Seriál byl natočen podle stejnojmenného herního hitu, který vyšel na konzoli PlayStation 3 v roce 2013 a později byl předělán i na konzoli PlayStation 4. Hra získala řadu ocenění, včetně prestižních cen BAFTA a DICE pro nejlepší hru roku 2013. Herec Gabriel Luna dostal před natáčením konzoli PlayStation 5, aby si mohl hry Last of Us zahrát a nastudovat tak postavu Tommyho, kterou v seriálu stvárňuje. Poté, co Troy Baker, který stvárnil hlavní postavu Joela ve hře, viděl výkon Pedra Pascala v první epizodě Když se ztratíš v temnotě, tak uznal, že kdyby měl možnost rutočit znovu, rozhodne se v některých situacích úplně jinak, než se tehdy rozhodl. Keep going for family. I'm not family. No. Cargo. A ještě než půjdeme na druhou půlku faktů a zajímavostí, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jestli se na seriál The Last of Us díváte a jak se vám líbí, a taky jestli o tomto seriálu znáte nějakou další zajímavost, kterou jsem ve videu nezmínil. Představitelé hlavních rolí, tedy Pedro Pascal a Bella Ramsey, už společně hráli v jiném seriálu HBO, a to konkrétně ve hře o trůny. Tam Pedro stvárnil Oberyna Martella a Bella zase Lady Mormont. Původně se už v roce 2014 uvažovalo o tom, že podle seriálu The Last of Us bude natočen film. V tom měla hlavní roli hrát herečka Maisie Williams, taktéž známá ze hry o trůny jako Arya Stark. Nakonec k natáčení filmu ale nedošlo a do role Ellie byla obsazena zmíněná herečka Bella Thompson,
což hlavně online vzbudilo vlnu odporu mezi fanoušky původní herní předlohy. No a pokud vás zajímá kompletní příběh zrušeného filmu, tak byl ohlášen 6. března roku 2014 firmou Sony Pictures a produkovat ho měl režisér Sam Raimi, známý třeba svou Spider-Mani trilogii s Tobym Maguirem. V roce 2015 pak proběhlo pár prvních zkoušek s herci, ale také začal souboj mezi Sony Pictures a autorem scénáře Neilem Druckmannem, který toto období označil za natáčecí peklo. Na konci roku 2016 pak Raimi ohlásil, že film se zaseknul, i když Maisie Williams se těšila na stvárnění postavy Ellie. Nakonec se v roce 2020 celý nápad přetavil do podoby seriálu a Sony Pictures začalo spolupracovat s HBO. První série má mít 9 epizod a podle autorů se nemáme bát Walking Dead syndromu, tedy že se i tento neúplně zombie seriál roztáhne na 11 sérií a kupu dalších spin-offů. Hra samotná má 2 části, nebo spíš 2 díly, a i autorům seriálu přijde o správné ukončení místo zbytečného natahování. První série totiž mapuje události první hry, takže se dá očekávat, že nás maximálně čeká ještě druhá série, která pochopitelně bude mapovat hru druhou. Seriál The Last of Us je první seriál od HBO, který je natočen podle videoherní předlohy. Why are you so important? Somewhere out west. They're working on a cure. Ve hrách se houby šíří pomocí spor, ale v seriálu se šíří pomocí šlahounů, nebo spíš podhoubí. Autor seriálu Neil Druckmann vysvětlil, že tato změna byla jeho rozhodnutím, jelikož postapokalyptický svět pak podle něj vypadá uvěřitelněji a houby jsou pak daleko hrozivější. Herečka Meryl Dandridge, která hraje postavu jménem Marlene, je jediná, kdo si zahrál stejnou postavu jak ve hře, tak i v seriálu. Hlavní postava Joel se živí tím, že mimo jiné pašuje drogy. V seriálu navíc ji užívá, aby se vyrovnal s postapokalyptickým životem. Ve hrách je to ale v uvozovkách jen alkoholik. První díl videohry The Last of Us je jednou z nejúspěšnějších her, co se hodnocení týče. Vyhrála totiž přes 200 hodnocení hra roku. Písnička jménem Alone and Forsaken od Hanka Williamse byla použita jednak v teaser traileru na seriál a pak také v první hře, když Joel a Ellie jedou směrem do Pittsburghu. If she so much as twitches, don't. To už je ale ode mě k videu vše. Já děkuji všem, co se na video dodívali až do konce a do komentářů mi dejte vědět, jestli se na seriál The Last of Us díváte a jak se vám líbí a taky jestli o tomto seriálu znáte nějakou další zajímavost, kterou jsem ve videu nezmínil. Zatím se mějte krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.